kapitola 0 až 15b, strana 4. Podíváme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Přečti, nakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Takže jdeme nejdříve číst. Jára má na pomlásce čtyři mašle. Pavel má na pomlásce dvanáct mašlí. Šimon má na pomlásce dvanáct mašlí. A Ivan má na pomlásce 14 mašlí. Tak, co to máme dělat dál? Nakreslit na osu. Takže koho tady máme prvního? Ivana. Tak na Ivana si vemu třeba červenou pastelku. Ivan. Musím se do textu podívat, kolik Ivan má mašlí. Ivana mám tady má na pomláce 14 mašlí. Takže si naznačím čárku na 14 a červeně vyznačím 14. Podívám se a zapíšu si to číslo, to bych zapomněl. Tak, podívám se na járu. Jára, jo, tady. Jára má Napomlás se čtyři mašle, takže jenom čtyři. A vyznačím modře čtyři. No jasně, vidím, že čtrnáct je větší než čtyři. Zapomněl jsem tady tu čtyřku. Jedu dál, zase si změním pastelku třeba na zelenou. Pavel a budu ho porovnávat se Šimonem. Pavel, Pavel, tady. Pavel má na pomlásce 12 mašlí. Barevně vyznačím na ose, takže si označím 12. A abych nezapomněl napsat 12. Změním si pastelku, podívám se na Šimona. Šimon má na pomlásce 12 mašlí. Takže 12. Ale zapíši, to je úplně stejně. Takže 12 rovná se 12. Tak poslední porovnání, Šimon, to si pamatuju, že je 12. Takže tady vytáhnu to pěkně barevně. 12 a s Ivanem ten Měl 14. 14. Vidím, že 12 je menší než 14. No, a ještě ty otázky, tak na co se tak můžu asi ptát? No, kdo měl asi nejvíc? Když se podívám na ty osy, tak vidím, že asi nejvíc má Ivan. Kdo by měl asi nejméně? Podívám se na Ivana, na. na, na ten má 14. Jára, jára, jára má pouze 4. No, takhle se můžeme ptát. Jdeme na další cvičení. Podíváme se na cvičení 2. Přečteme si zadání přečti, prohlížej první cvičení a vyber. Takže přečteme si první řádek. Jára má 14 mašlí. Budeme vybírat, je to pravda, není to pravda. Zapomněl jsem, podívám se. Jára má napomlat 4 mašle, tak to ne. Ano, je to tady dobře. Budeme pokračovat dál. Ivan má 12 mašlí. Ivan má. A se 14 mašlí, tak to ne, to také není pravda. Pavla, zkuste už potom sami a zkusíme něco z druhého sloupečku. Je 14 větší než 4? No, když se podívám tady na to, 14 je tady, 4 je tady, no tak samozřejmě, že 14 je větší než 4. Je 14 menší než 14, no na to nepotřebuju ani osu, dvě čísla jsou stejná, to není pravda. No a zbytek zkuste dodělat sami. Tak, no a co máme, co máme dál? Ve třetím cvičení napiš větší, menší, rovná se. Takže tady máme vždycky dvě čísla, které máme porovnat. Kdo by třeba nevěděl? Tak se může podívat do prvního cvičení. Najde si tam číslo 12. Tady najde si číslo 15 a vidí, že 15 je větší než 12, čili abych to přečetl správně. 12 je menší než 15. Vyhledejte si 13, 14, porovnejte a zapište. Tohle si myslím, že zvládnete sami, takže nyní jsme prošli stranu číslo čtyři.